Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to bude hodně speciální, protože už byl večer, byli jsme všichni tak nějak unavení a najednou přišel Patrik nám oznámit, že opat na streamu hraje Mini Anny na Kveplay. Takže jsme samozřejmě hnedka se sebrali a šli jsme tam. Když jsme se připojili, tak jsme zjistili, že už tam jsou i ostatní youtubeři, jako například Trospy, Play nebo Becky, tak jsme se dali do hraní. No opat samozřejmě jako streamoval, tak po něm šla celá arena a několikrát umřel, nebo ho zhodili do voidu a nakonec to vlastně lívnul. No ale my, jakožto správní hráči, jsme zůstali a dohráli to a hru jsme vyhráli, takže jo, dokoukejte celé video, dejte like a jo, protože dali jsme 15 000 odběratelů, takže brzo se můžete těšit na speciál a jo, já už to nebudu zdržovat, užijte si video. A zdrží, Ačko, jaké je týmu, jaké je tým, jaké je týmu? Červený. Já tam, červený. On tam mají Trospy, kámo. Ahoj. Tady jsou úplně všichni, kámo. Co si děláš srandu? No takže hrajeme tady Mini Anny s opatem. Kámoš, jak by to bylo hustý, kdyby ty třeba dal na tu až kejpku. Jo no. Nebude, on má vůbec Origo? Podle mě hej. Počkej, kde je? Má skin, takže má. Určitě. Tak je tavlí. Tady je v dole. Už tam bohužel nedostane. Tady je v dole. A WTF, jak to že je na klepě, on mu někdo poslal donate nebo? Já nevím, já jsem prostě ne, ptal... Ne, on hraje Minec prostě, ale... No, on ještě raz streamoval nějaký Minec, ale to nevím, či streamoval minihry, já jsem si myslel, že streamuje speedruny. Tak to speedruny ne, streamuje normálně survival, ale tak asi si chtěl dohrát miniany. Ale jako nářez celkem. No to je nářez. Okay, já jsem si vycraftil místo helmy to, tady místo časplay tu blok. To není úplně chytré. Ty vole, to je mi to ale situace toho. Pomoň ten kveplik rešli, kdy se všechno seká. Jako, ty kopan má na 7-5 lidí. Nebo mám kecat, jsem lehce rozrušen teďka. Jo, přesně. Já si to zapne ambile. To škoda, že má vyplay chat, jo. My jsme viděli na tom streamu v tom chatu. No mě nás nabíjají, proč to dělají? No to by to byl řek. Nebo je to tím, že máme v týmě opat a pod další 10 youtuberov. To podle mě je blbost. Je to lež. Piču, pomoc! Patok! Pomoc! Kro! No on mě zabije teďka místo tebe, ty k***le, to si děláš pr***. Je mrtvý. Pato, že já jsem se na tebe nevys***. Dobrý, mám ty věci. Počkej, kýpli jste někdo zesmál. Dobrý, mám flero, nestěžuju si vůbec. Ale teda potřebuju, pojď sem ty žlutej. No kováři, měli bychom něco vyvést, aby tohle. Mám tady i Becky. Antež já bych doporučoval to vyhrát. Mě zabijí Mates. Kováři. Ne. No play mi vyšelky. Ale potřebuji prvně luk. Já neustupujem. Já taky potřebuji prvně luk, no mám 19 levelů, jako to není nic moc. Bacha, skáče po vás žlutej. No vidím. Tak já zdrám do pryč. Jo, to zdrajte všichni, jo. Kolik jich tady jde, kámo, po nás? Utečte obejsky, prosím. Oni jdou po opatru, jo. Taky. Byla situace teda fakt jako nechutná. A co tam? Dobrý. Pozor chlapi, jsem tu. A to dám ti věci, jo? Yes. Či on tady nebude ten opat? Už na něj. To je tady ten fučí. A už to vidím, už tam hoří, vole. Že už tam hoří. Ne, on tady bude klampio nějaký, nebo. A jo, tady klampi. Je. Takže... Kde máš? Počká, taky hořím. Kluci? To je dobrá bitka tady. Tak žiješ, ne? V klidu. No tak to je jako válno, tohle. Paříš, Záma, Erik. Kde ten opad, ale on zase umřel, nebo co se to znamená? Nakvarašujete. Tak kváři. Čau. Kámo, čo to kámo, těch žlutej, kolik tu je, ty krás. To se raz akvarovali. Oni nás úplně vypušovali od tam, my jsme to úplně ovládali a teďka. Až tak to jsou samý ledrací, chápeš to, ale jsem prostě narašel 10. Kde ho máš, Roko? Tady někde chodí, tady, tamhle. Prostě 10 se narašoval, chápeš to? No, ne. No, tady máš věci, kámo. Dobré, jeden dole. Yes, mám taky... Já si jdu něče na tom asi luk, kámo. Ty vole, zasu! Tak nějaký flyeron, pojď, Jirko. Na dia. Počkej, když se tady s ním fotí. Já to! já to... Vrečovna! Vrečovna! Patové, to vážně. Vrečovna prostě! Prostě Pato jediný kámo, tam spadne někam, to si děláš srandu. Aha, on tady nefunguje ten shop, jako no, ten shop na ty věci, jo. Počkej, tak možná budu v nějaký jeskyni. A jo, tady opad, on tady zapadne někam do nějaké dí. Anti, máš nějaké fire on?
No, nemám, ale spíš jako co bych potřeboval, tak bych potřeboval ten shop, vole, otevřít nějak, aby se mohl koupit luk. Prosím. Tam to je skupina, si to poopat. Já jsem tady u něj, kamo, on kolem sebe prostě má roj, kamo, jak nějaký ochrany. Podívej se, co tady má z Jirko, nenašel jsem někde tu cedulku? Nenašel, bohužel. Tady Matez, ale... A kováři ty cedulky normálně se jako už nedají dělat, co? Tady? Nedaj, nedaj. Nenáš nic zase. A jde to lívnul, opa to lívnul, ne! Ono vyšel. Počkej, oni ho zabili nebo co? A jo, ne, no a zabili ho, no. Ryb, kamo, a nešel na novou? Počkej, já si tu zapnu jeho stream, byla? Pato, ne, byš se kouknul, ne, na poche, teraz. Jaj. Tak to rovno hrajem, no. Dohrajem, okej. Minecraft už asi nejde, upovedal, že Loko neví, ale na Minecraft toho stream snipuju všetci. A co tam dělá? Čumí. Čumí. Jo, no, tak jdem to dohrát. Pojď, pojď se ke mně, Erik. Power 4 jsem se ničil. Power 3, Flame Infinity. Pojďte na mid, hoši, musíme pušnout. Já už jsem na midu. Už máme mid, obsadím. Někdo s Forčem těžte. Tak, Fulia, ještě 3 diamanty na pickaxe a můžeme asi. A chápeme, by si něco natěžit. Všechny za toho zabít. Já nemám Forčem, pato. To tady soplím půl hodiny. No, taky. Ukáž si ho, Madrych. Mhm. Andří jsou naproti nebo kde? Ty se kde ten Harlekin nebo Nexus? Nevím, nastý, no. Jirko, já umřu. On taky už. Vážně, máš jeden diamant? Nemám. Škoda. Jeden Fortune. No, jde hrát CS:GO. No, tak nic už asi. Už asi ne. Už je to taky klasný. Kde tady dostal youtubera? Docela reálný scénář. Tak, pozabil jsem všechny zbývající modrý. Tak, co měli, ukáž? Sharpness 3, Fire 1, to si vezmu samozřejmě. Si budu enchantovat to brnko. Pomena, jo. Tady nějaký zelený, a ten tady mi vůbec jako nevyhovuje. Ukáž? Dobrý, full protection, easy, asi nestěžuji. No, jsou dva už, jenom ty zelený, jasně. Takhle to uděláme. Pojď si. Sice tam mám knockback 1, ale to se tady docela hodí, bych řekl. Chtěl bych heal na midu. Počkejte, já jsem kusok od midu. Já taky běžím na mid. Tady totiž chodí ten Harlekin, víš, já se bojím. Tak na něho půjdu dva, jako počkej. Já vím, že on to za chvilku vystartuje, víš, já jsem tady schovaný bez healu. Vystartuje? Já budu zahrát, takže jestli jdem, tak hnedka. No, ne, já nemůžu, já jsem si půl minuty. Já heal. Postymáku, kdyby se jako... On se snažit nímovat. Ne, já spadnu do voidu, ne! Antis, no, opovaž ne. Se! Nasní. No tam, no, tam tak... zrovna najdu. No jak se na to vysvět. Můžeš. To ti brání. Pojď ho zabít tím žlutým, pato. Máš žádná věci. Ale máš? Situace. Já jim afu iron na godový meč. Můžu tě maximálně healovat, aby si ho zabil. Já už jsem za tebou, na tího. Prokro nemáš nějaký drobný. Máš jo. Nemáš. Díky, no. Díky. No on utek, tak. Jirko, ty máš něco? Bohužel nemám. A potřebuji udělat pickaxe a prostě potřebuji goldy. Jirko, pato, ništa, já to pokryju. On jde hrát s grinderom CSK, opa, normálně. Zabij ho, pato. Pokryt, zamra, pokryt! Počkej, proč jsem už lutej, kurva, jsem si spod base-ku. Co to bylo za zvuk, pato? To byl koláč ještě. Koláčový čem P3? Ty volá, můj chám do srdíčka, ale já jsem špatný. Ne, ale... Zničte už. Jak ho ničíte? Modrý. Pěkný. Aha. Už ani někdo ničí nás ještě. Jdi tady. Aha. No. Deprej. To je tam pod Fortune. Yes! Jaký? On to furt ničí? Veci? Ty halo, proč jsem jako nemohl hitnout? Lej přišel, tak za ní s křížkem pufunu. Dakujem.
spokojen. To? Ale mě úplně chcípla grafika. Ale nechtěl by mě třeba porazit už. Umři. Alo. Mám to jsem si před chvíli jaký řík. A jak se to nevyvedlo? A mě zdechla grafika asi, nebo nevím. Co? Mám 2 FPSka. Co to je? Oj. Já se tady týpě chytl do paučiny. Je spadlo to dobře. Jo, vlastně to zničil krokroha. Tak ty vole, já jsem nechal půlku srdíčka. Jste mi reálně sníc mít nebudeš, že jo, pokud bude v 20. Jako doteď mám toho dost, ale... Já mám 20 FPS minusu. No teďka to je zelený, jako tě budou největší problém asi. Jdeme s Blackem dodělat ty dva zelený. No taky. Krokro už je taky jak dodělává tak trochu. To dobrá. A jo, oni už to ničí, dobrý. Možná se jí trefím do toho nexusu. Hurá, dobrý. GG, kámo, pěkně. Kámo, yes, já jdu restartovat kompka, nebyl jsem, no tak. To bylo. Taky jsem se neumístil. Tak se mějte pěkně a zase se ahoj. Nazdar. Ahoj.